Pika TV. A dneska jsem tady s mojí kámoškou Elinkou. A my, jak jsme slibovali, už jsme měli jedno video, ale teď jdeme na druhý. Přesně, když jsme to tady pouklidili z minulejšího videa prvního, tak jsme dostali nápad, že bychom mohli udělat hned druhý o slizech taky. Jo, takže jdeme na to. Začíná první kolo. Já si vyberu tady věc, třeba vůně, nějaký třpytky, barviva, lepidu, aktivátory. Ale se zavřenýma očima. Ne, to nemusí. Prostě ze vším. A budeme dělat 5 kol. Tam minule bylo 10 nebo 11, nevím tak, ale teď bude 5 kol. Takže já si vyberu třeba lepidlo, průhledný. Tak, počkej, tady. Já bych chtěla průhledný. Jo, já si dám průhledný asi. Jo. A ty chceš, co chceš ty? No. Co chceš ty? A teď já a vyberu si taky asi průhledný. Takže jsem ho tam vůbec nemusela dávat. Já miluji to průhledný, víš. Dám tam tak a dám tam lepidílko, bepidílko. Stačí? Jo, stačí. Ještě nevíme, kolikrát si co vybereme, že? Tak jo. Já si vybírám. Já chci třeba pěnu. Na holení. Ne, to není na holení. To je do slizu nebo do koupele. Mega pěna, růžová. Abyste věděli. A tady to i máte namalovaný někde, že si to můžete dát na ruku. A je to i do vany. Může to být jako nějaký čůn. Do vody. Takže takhle. Vyřešíš to? Tak jo. Já jsem si to zatím zamíchala. Takový. Už nám z toho trošku vzniká. Tak. Zamíchala jsem to a teď... Jsem zpět. Já si tam dám normálně pěnu. Cože? Jo, teď já. Jo. Teď já. A já si vyberu... Co bych si mohla vybrat? Nic. Tohle. Otevři se. Aktivátore. Se mi pomalu dělá sliz, ale ještě tam není aktivátor. Jsem si tam dala jenom bobísek. No jo, to je pítí žvíček. Ano, protože ještě nevíme, kolikrát si to chceme dát. Takže teď, mně se už to dělá sliz, pro tobě taky, protože my jsme tam ještě dali předtím kousek slizu, aby to bylo takový slizovatější. Koukejte. Tady to z tého slizáku růžovýho. Já mám takový jemnej. A já mám jako takovej. Takovej. Jo, a když tak, kdybyste chtěli hodnotit předchozí slizy, tak abyste klikněte dolů na zvoneček. Jo. A do komentářů již tak napište něco, jestli se vám líbilo. A nebo Teresky. Až to budeme Já jsem Elinka a ty jsi Tereska. Jo, a když tak napište do komentářů, jestli byste chtěli naučit nějaký slize a my vám to přes internet řekneme. Přesně. Takže
Teď já si vybírám asi aktivátor. Trošku jiný. No, já to mám takový světlejší, protože tam mám tu pěnu. Já to Ježiši. nechci světlý. Jo, ten aktivátor se tam vylil. To je jedno. Tak. Co děláš? A já si vybírám vám tady červené barvy. Dáš mi ho tam? Jestli to chceš ode mě takto? Doufám, že ne, tam nebude moc. To je moc! No, já chtěla mít červený sliz, tak takový jako do růžovo-červený. Do růžovo-červený. No, divná otázka. Koukejte, já ho budu mít možná červený, pokud si tam dám holící pěnu, tak to nevím. Fuj. No, já tam musím mít ještě aktivátor. Ještě aktivátor. Dívej na ten můj sliz. Wow. Je takový krvavý úplně. A hustej. Kovový. No. A já si tam dám aktivátor. Teď jsem ho udělat, ty ho ještě chceš. Aha. Drž to, prosím. Nemusím. Aha. Jsem to už postavil, aby to nepadalo. V tom minulém videu, promiňte, že nám to tak padalo všechno. Měli jsme 3. pokus, ale to je jedno. Upsík. Teď Elinka. Wow. Tak Teď Elinka točí. Netočím. Já si vybírám. A vybírám si třpytky. Žluté. Hnus. Jasně, že žluté. Tady moje Elinka má ráda žlutou. A růžovou kombinaci. Nejlepší kombinace. Růžová, žlutá a modrá. Ale nejlepší je růžová, žlutá. Modrá zase ne, ale taky je dobrá. Tak. Teď já. Pí. Fuj. Fuj. Proč jsem vůbec na to šáhla? Já nevím. Tak jo, teď já a já si tam Dám hnus. a já si tam dám Hnus. lepidlo. Ne! Další lepidlo a bude ti to lepit. Sušenku? Ne, to nesmíš. Jo, to můžeš. Tam tady dá. Ne, trhací slizu. Ale Co to děláš? ještě si s tím Ještě si. Hele, vím. Co je? Vím. Co je pane Vím? Nevím. Nevím, co je, pane, nevím. Ne, nedělej to takhle. Ty jsi to tak vymáčkla úplně. Ale to nešlo. Já bych ti to udělala bez vymáčknutí. Kdyby si mě poprosila aspoň. Ty jo. To pak vyřeším. No dobře, beru to jako vtip. Tak jo. Tak jo, můžeme. Dál. Já? Jo. Jo. Tak jo. Teď já. A já si vybírám lepidlo. Další? Jo! A vybírám si sušenka. Teda nesmím. Dobře, tak to budeme dělat takhle. Takhle. Nebude, pardon, že to nebudete vidět, ale to je jedno. Tak, já si vezmu. Prostě to takhle musíme udělat. Tak jo, vytrysklo se to. Já tady mám kopku krve. A já si, jo, teď ty. Já. Můžeš. Tak jo, a já si tam dám pěničku na holení. Cože? To není na holení. To je růžová pěna do vany. Pak to zkusíme. A ještě uděláme ještě jedno video pod tady tom. To bude naše 3. video. Sakra. Na Pika TV. Ještě máme jeden kanál, Zuzu TV, ale ten nechceme moc používat, protože někdo, koho známe, tak jsme od něj ten název
chytili. Jo. A dělali jsme to, takže už to moc nechceme dělat, aby to nerušilo je. No a teď nevím, jestli to bude červený nebo růžový. Takový červeno-růžový. Červeno-růžový, neslizík. Takhle vypadá můj sliz zatím. A mu taková nenatahovací sliz. Taková kostička. Hej. Ale dá se trošku. No, tak jsem to zakřikla. Pomoc. Máme krabičku na sliz. Chceš pomoct? Ne. Hotovo. Počkej, kolik jsme Ale měli to byl můj starý slizou. Už stůl. Tak jo. Já tam dám až tady ty dva Potřebuji aktivátor. To je nový stolek. Neboj. Teď tam dáme aktivátor. Ale tady. Tam? Tady, ale co? To je špinavý, vidíš to, ne? Neboj, pak to utřeme hadrem. To nepůjde. Já tady žádný hadry nemám. Jenom na sebe. Netrácí hmota. Ju. A dávejte samozřejmě lajky. Až budeme mít třeba 1000, tak uděláme video o gymnastice, protože obě ji umíme. Hodně dobře. Já chodím na gymnastiku 2 roky a Tereska půl roku. Ano, ale budeme chodit do závodního týmu. Jo, do závodního už. Už jako, že tam budeme dělat hvězdy bez rukou a tak. A já hvězdu bez rukou bohužel neumím. A já taky ne, ale umím hvězdu s jednou rukou bez. Jo, dobrý, už to mátý. Tak jo, stačí. Dej mi to, já to pro... Jo, jako no, dej, já to zamíchám. Ne, počkej, já to zamíchám tak, už to nelepí. A teď tady ty 2 slizáky smíchám. Počkej, já si musím utřít ruku. Můžu to zkusím. Ne. Koukejte. Co je hnus? To je hnusný. To je hnusný sliz. Stůj. Dej mi to, já to chci zamíchat. Počkej, já ten mám ještě Fuj. To je hnusný. Hej, ty nás vstupuješ do videa. No nic, to byla jenom máma. Takže. Apes. Který se jmenuje? Kde je náš pes? Ahoj. Luisa. Bílej pes je Luisa, černý pes je Bobík. Kdybyste ho tady náhodou viděli, tak řekněte Bobík. Bobík, a kdybyste viděli nějakýho bílého chodícího, takovou bílou chudinku, chodící, nějakou divnou chlupatinu bílou, tak začněte Luisa! Jo, a tohle je konec našeho videa. Ahoj!